Everybody is bad, it's someone's story. Komentáře jsou vypnuté. Komentáře jsou vypnuté, nejlepší odpověď úplně na všechno. Ale komentáře jsou vypnuté. Jediné, co chci vidět v komentářích, je, že komentáře jsou vypnuté. Jiný koment tady vidět nechci. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na našem skvělém, úžasným, nejlajkovanějším, nejodebíranějším a nejkomentovanějším kanále. Zavřu si tady v okno. Jsem vyběh ty tři patra, jsem z toho úplně vyřízený. Na československém YouTube. Dneska se společně podíváme na jednu takovou vyber si mě holku, jo, jestli znáte trošku ten anglický terminus análus, tak nějakou jako tu pick me girl. Já jsem fakt zadejchanej. Měl bych přestat kouřit, to by asi jako by mi mohlo udělat docela dobře. Brouzdal jsem si tak na internetu a narazil jsem tady na nějakou holku, co točí reakce, nevím, a tady jsem našel jedno video, které mě jakoby zaujalo, tak jsem si řekl, že bychom jí mohli normálně jako nahulváta, tak jak se říká, jako na správného reakčního koblížka jí prostě uje. Video, že jo? Pro představu, co tak jako holka dělá, je, že kroutí hlavou na TikToku a u toho má nějakou obecnou pravdu. Takže jsem si řekl, že se na to společně podíváme. Vy se teda plně usaďte. Vyčilujte si cecíčky, Oli nám pustí intro a to bude zase úplně copyright jako nebe, ale tak. A je fusy, máš tak. Je nejvíc cute se koukat na manžela, otce dítěte, jak spolu pobíhají a hrajou si na Avengers. Jo. Abyste pochopili, co jsou ty vyber si mě holky. Protože my jsme tady v Čechách, takže já vám to budu popisovat jakoby česky. Ale ty vyber si mě holky, já vám to tady rozkliknu na Urban Dictionary. Jo, jsou holky, které se snaží být jakoby nějakým způsobem odlišný a hledají tu mužskou validaci, to mužský potvrzení. Táto s dětma. Jo, přitom je to jakoby normální činnost, jo, prostě máma, táta a dneska už jsou ty role tak jako promíchané, že už to není o tom, že vidíš jako tát, nebo za mě teda, jo, můj osobní pohled na věc, když vidíš jako tátu s dítětem, tak už to není jako on se zdá, on hlídá, ale to prostě nějaká jako součást rodičovství, no. Možná budu trošku ofenzivní tady v tom videu, jo, omluvte mě, jo, prostě já to moc nemusím, tyhle jste jako masturbejte jako na tu pánskou pozornost. Jak jsou lidé ovlivněni názory druhých a sami nezjistí, jaký člověk doopravdy může být, protože nás to nezajímá. Jo, to je jako častý argument, že ty toho člověka vůbec neznáš, ale zase na druhou stranu, na rovinu, co když tě to fakt nezajímá, jaký ten člověk je, jo, protože třeba to jsme my tady krásný reakční, nejhezčí, nejlajkovanější, komentovanější kluci, že mě je fakt jedno, jaký ty lidi doopravdy jsou. Mě to fakt úplně. Mě zajímá jenom to, co vytvářejí na ten internet a jaký hodnoty předávají na tom internetu. A tady to kroucení hlavou pro mě jakoby není dobrá jako hodnota. Jo, ve stejně gapko, to budou prostě obecné pravdy, natočený takhle, jak se jako kroutí do toho hlavou, no tak. Proč mnoho lidí řeší jiné? Nemají nic lepšího, co dělat? Nebo mají až tak nudný život? Pardon, zase hodně energie, jo, je hodně brzo. Jo, máme nudný životy, někoho z nás to živí, že jo, pro někoho z nás je to jakoby brigáda, pro někoho je to prostě jenom to, že ti to prostě vadí, jo, jako, já tyhle jste jako protiargumenty, proč řešíš ostatní, máš sám nudný život, tak já to moc nemusím, protože jakoby, proč by ne, jo, já s tím jako problém nemám, mně to přijde jako rozumný, když už ve svém volném čase něco vidíš a vysírá tě to, tak o tom prostě mluvíš, že jo. Takové to, když čekáš x dlouhých minut na kamaráda, lomeno kamarádku, přijde a řekne ti, že ještě potřebuje cca 15 minut. To je ve smrti tohle, jinak komentáře jsou vypnuté, jo, asi si dokážete představit, jak to v těch komentářích vypadalo, jo, když jsou komentáře vypnuté, to je jako... Proč? Proč jakoby děláte tyhle ty bejty, jo? Vlastně masturbejtíte lidi, aby na to jako koukali. A když na to koukají, tak se k tomu ty vole nemůžou vyjádřit, no. Oli, vypni komentáře na tomhle videu. Ne, my potřebujeme komentáře pro algoritmus, takže nejkomentovanější kanál coming soon. Nenech si srát do života, dělej to, co tě baví. Každý den ti něco stojí, ti v ti cestě stojí x možností k postoupení k tvému cíli. Cíl je cesta, jo. Zase prostě obecný moudro, jako je to tak, jako může vám být úplně jedno, co si o vás kdo myslí, ale zase na druhou stranu, když už to dáváte na internet, vole, tak nevypínejte ty komentáře! Komentáře jsou vypnuté, my si chceme přečíst, co si o tom lidi myslej, jo. Jsem šťastná za to, jakou podporu dostávám od neznámých lidí, fanoušků a td. Chci vám předat svou pozitivní náladu, kterou i vy mě předáváte, love you guys. Komentáře jsou vypnuté, chápete to? Tak očividně asi nechceš být tak moc influencerka, když vypínáš komentáře, že? To musel být hrozná morda v těch komentech. Je normální, když se ti občas nezadaří ve hře či v životě. Nikdo z nás není perfektní a každý má občas den blbec. Pak si představuju toho Martina Gabka, NGF Fitmana, jak tam sedí s těma modrýma kukučema. Takhle na nás kouká a kejve tou hlavou, že jo? Úplně...
Že streamuje na Twitchi a má s těma ouškama ty sluchátka jako a tam prostě nabejtuje malý panice jako na to, aby k ní chodili na stream. A stejně jsou nejvíc naštvané a toxické nízké ranky. Dělají, jak jsou skvělí, a když se jich zeptáš na rank, tak jsou nízko se špatným win rate. Komentáře jsou vypnuté. Hele, já co jsem si prolezl vlastně úplně vším, jako budem třeba u LOLka mluvit, jo, od bronzu až po nějaký nízký diamond, tak nejhorší lidi, kteří tam byli, byli ty low level diamond hráči, kteří si mysleli, že jsem diamond a že jsem jako nejlepší, ale přitom byli tak jako silver. Při nejlepším. Jako ten bronz byl prdel, to bylo v pohodě, ale ty lidi naopak z těch low rancích, jakoby vyšší střední třída byly ty nejhorší, jakoby. Jestli jste dohráli hry, tak víte, že tyhle ty byly jako skoro nahoře, ale ještě ne úplně a bylo to fakt na prd. Takové to období v dětství, kdy jsme neměli debitní karty, chodili ven jako jedna velká holčičí skupina a ten, kdo měl hotovost, musel platit jídlo, lomeno věci. To známe. Díky tomu jsem poznala, jak moc jsou holky nenažrané, nedají jídlo a zároveň jim lhát a skrývat peněženku s penězi, ale i tak jsem je zbožňovala, byla to docela i prdel. Holky špatný, holky velký špatný, ty ženský to mají fakt jako složitý teďko, oni mají takový dvě pozice, jo, prostě holky špatný, týpci lepší, anebo týpci špatný, holky lepší. Tak si vyberte, jako tady máte jednu zbloudilou duši, která tady si chce, aby si lidi vybrali, no. Ten moment, kdy sleduješ cca 4 hodiny MSI, ale nepadne ti žádná odměna. Já už jsem moc starý na hraní her, jo? Já už tomu jako nerozumím, ale předpokládám, že seděla někde v nějakém Twitch chatu, spamovala kapu a mohli padnout nějaký odměny do Counter-Strike nebo něčeho takového. Prostě nabejte ty klučíky. Jako já s tím nemám problém. Holky ať si hrajou, když je to baví, ať si hrajou, ale spousta jako co já jsem hrál, tak spousta holek to hrála jako aby byly zajímavý, no. Ale tak whatever. Když se divíš, proč jste kamarádi, lomeno kamarádky, a pak ti dojde, že jste stejný retard jako ty. Že je stejný retard jako ty, pardon, neumím číst, čtu jak rady. Ne, takové to, když sleduješ MSI a nechápeš, proč v modrém týmu swapují Linku botstopem. Asi to bylo jako lepší matchup. Zase jsem něco prospala? Komentáře jsou vypnuté. Proč má vyplý komenty? Jako asi byla bída. Tak prostě vypla komentáře. No. Já se tomu jako nedivím, jako ještě TikTok je docela v pohodě, ale takový Instagram Reels hoši. Instagram Reels mají ty nejlepší komentáře. To prostě... Je na tebe žena naštvaná? Dej jí jídlo. Chápete můj point, jo? Nikdy nenech lidi určit, jaký jsi člověk. Víš to jen ty sám, jaký doopravdy jsi. No tam je problém to, že spousta z vás, spousta lidí na internetu a celkově i spousta lidí jako v životě má nulovou sebereflexi. Jo, fakt jako oni nevidějí, co dělají, oni jako neslyšejí, co říkají, nevidějí, co dělají a nechápou, jako co vůbec vyrábí, jo, jim prostě to nespojuje, oni jsou NPCčka, spousta lidí. Jako dobrá vlastnost je naučit se přijímat kritiku, nebo minimálně si ji aspoň vyslechnout, jo, že prostě ne každý, kdo ti říká něco špatného, to musí myslet jako vyloženě špatně, jo, ne každý, kdo ti říká věci, které máš pocit, že nejsou hezký pro tebe, to myslí zlé, spousta lidí ti prostě dává nějakou zpětnou vazbu, feedback a když se to naučíš přijmout a něco si z toho vzít, tak je to vlastně jako super. Jo, tyhle ty keci neposlouchejte v ostatní, jada. Samozřejmě jsou lidi, kteří ti fakt jenom bez duše jako nadávají, ale pak jsou třeba i lidi, kteří to s tebou myslejí dobře, byť je třeba neznáš. Když čekáš, až ti odepíše. Co ti tak dlouho trvá na tom mi odepsat? Komentáře jsou vypnuté. Ty vyplý komenty jsou asi to nejvtipnější na celém jejím, jako na celý její existenci. Je to, že má vyplý ty komentáře. To je fakt jako... To mě jako baví asi nejvíc. Ta nová mistrovství u čempu nejsou moc pěkná, ale zvyknem si. Ale budou mi chybět ta stará. Vyber si mě. Ale ne, já jako říkám, já jsem teďkon taky v takovým jako blbým rozpoložení, abych tady se nedotknul svých 4% holek, co hrajou hry, ale chápeme se, jo, to z toho je cítit, že to prostě bejtí, jo, že jsem holka, co hraje hry, Takové to, když chceš víc obchodu, ale u východu potkáš sekuritáka, který se na tebe hezky usměje. Holka, já nevím, kde žiješ, ale teda ty sekuritáci, který jsou tam, kde já žiju, pak to teda nechceš, aby se na tebe hezky usmál. To je výměna manželek hadr, jo, zuby mínus. Dědulové, no tak... Takové to, když usínáš a venku slyšíš jezdit sportovní auta. To ještě frérka neví, že je to felina, která má místa Facebooku rouru, jenom prostě. Nerezovou trubku od vzduchotechniky, co někde týpek ujebal a navařil. Občas člověk slyší ty zvuky, pak se otočíš a tam prostě felina. Prostě felina s dírou ve Facebooku a...
Ej, mám ráda auta, pick me, Mňam, problém, girls, boys, cars, night, Já to věděl, komentáře jsou vyprutý, výborný. Samoobslužný vtípky Petrovi. Ví lidé o tom, že čím více jsou odhalení, tím je snadnější pro úchyly přes Photoshop získat jejich nahé fotky. GG, ale můj problém to není. Gamer girl. Hele, Oli ve Photoshopu i z mýho oblečenýho udělá nahou fotku. Jo, jako... dneska, když je to AI, tak si v klidu Midjourney oskenuješ si ksicht a lípnou tě na nějakou hambárnu, kterou někde najdou, jako. Nic těžkýho, jako. Už se můžete klidně fotit nahý a pak tvrdit, že to bylo AI. Nejlepší je být introvert a hrát hry. Jediné, co tě může nasrat, tak je prohra ve hře a nikdo se ti nevysměje. Ale ten fidící top mě fakt sere. Komentáře jsou vypnuté. Jako ty vyplý komentáře, to je to nejlepší. To je to, co mě úplně jako... To mu dává tu třešničku na dortu, že jo, že prostě pick me, ale nevysmívejte se mi. Jo, vyber si mě, ale nic mi k tomu neříkej. Napište mi do DMs, ještě podle mě bude mít klubík, ne, za chvíli, jako. Není nic horšího, než zabíjet jednoho bose 3 dny. Ale buďte na sebe hrdí, že jste to vůbec zvládli. Je tam uvu? Není tam uvu. Nemá uvu. Games, girl, game at, boys, players. Hledáš tu validaci, no. Hledáš prostě... Blbý je, že máš vyprý ty komentáře, takže já bych ti klidně validaci dál, jo. Pro prděl, ale... Nejlepší je chodit na školu, která je určená převážně pro kluky. Protože ty vole, prostě jdeš, za tebou jsou borci a oni se začnou bavit o tom, jak se ráno vysrali. Topovka. To je jako, víte, třeba na naší průmyslovce naječní, kdy jsme měli 6 holek ve škole a z toho u 3 jsi nebyl úplně jistý. To je velká paráda, jako. Topovka. Nebo jdete a najednou se začnou bavit o tom, co si zahrajou, kam zajdou na jídlo a tak. Prostě neposloucháte třeba hejty, co používají za make-up. Jako používají řasenku. Možná je to taky o tom, že boys and girls are not the same. Jo, prostě je to možná o tom, že týpci prostě řeší jiné věci než jako holky. Jo, ku podivu, ty vole, koho to překvapuje. Jo, ale prostě já jsem s klukama tak spokojená, vyberte si mě. Napište mi, že mám pravdu. Komentáře jsou vypnuté. Mnoho holek nepochopilo ten vtipný rozdíl, ale co už. Jinak když už mě kopírujete, vysmíváte se a tak podobně, tak mě aspoň označte, díky. Everybody is bad, it's someone's story. Komentáře jsou vypnuté. Komentáře jsou vypnuté, nejlepší odpověď úplně na všechno. Ale komentáře jsou vypnuté. Jediný, co chci vidět v komentářích, je, že komentáře jsou vypnuté. Jiný koment tady vidět nechci. Co máš s tím kukem? Nevím, je to prostě lepší. Srdíčka, jasně, srdíčka, uvu. Růže, hezky voní. Sorry, já se jenom tak jako ujebávám tady na tom videu. Pop, píšou ti lidé nenávistné komentáře, ale vlastně... Nepíšou, vole, protože komentáře jsou vypnuté, že? Komentáře jsou vypnuté. Ti zvyšují dosah, zlepší ti... Tobě, vole, nikdo jim nezvyšuje, proč máš vyplý komentáře? Algoritmus. Takže vlastně 1-0 pro mě. Mě fakt baví, tohle je fakt dobrý video, to je fakt sranda, jako. Nezáleží na tom, jaký je meč, záleží na tom, jak zkušený je ten rytíř. Hoši, ta tak potřebuje to, ta to tak potřebuje, aby lidi, jo. Blbý je, že komentáře jsou vypnuté, že jo, ale to je zoufalka, jako, jo, dobrý, nejseš úplně hnusná, dobrý, klubík bych si nezaplatil, ale tady dlen to ty vole zoufalství, to z toho úplně, křičí, jako. Takové to, když ti napíše kluk lomeno holka, který lomeno A se ti líbí, my jsme butterflies, cute, ale zase na druhou stranu už chápu, proč jako jenom přibližuje tu kameru, místo to, aby mluvila, protože ty vole, když mluvila hoší, tak to byly komentáře jsou vypnuté, jako. Komentáře jsou vypnuté, merch coming soon, jako. Dospělí muži papají ananas, kdo ví, ten ví. Noty. Samozřejmě, že ne ti, kteří jsou alergičtí. Komentáře jsou vypnuté. Ty vole, to je taková škoda. Taková škoda, tam ty komenty nejsou, to by bylo ty by byly možná záživnější než ty videa, jako. Tak, ahoj, já jsem Andrejka a
A chtěla bych jenom říct, že jsem nečekala takovou pozornost jenom kvůli mým očím. No, má frkaná, že jo? Ale ne, tak jako zorničky, to jako nemá moc smysl řešit, jo. Ale nafoukni mi oči. Jo, nebavíme se tady o zorničkách. Jak jsou velký ty zorničky. Jako čekala jsem, že tam jdou různé názory a tak, ale převážně kvůli mým očím, tak to fakt jsem nečekala. A chtěla bych jenom říct, že jsem úplně čistá, nekouřím, nefetuju, nevapuju, nepiju alkohol. No uhu, pick me, ideální high value woman, uhu. Takže tak. A velice si cením i názoru lidí, že fetuju, i když přitom na profilu mají to, jak se dávají kýbl. Takže dobře, ani ten kýbl si nedávám, jo, tak jsem čistá. A tak a děkuju lidem, kteří mě brání a mají mě rádi a chodí mi na streamy, takže tak. Ale prostě komentáře jsou vypnuté, to je úplně největší paráda, to je úplně paráda všech parád, to je, fakt mě to baví, ty vole, dneska mě to baví, hoši, dneska je to fakt dobrý video. Hrozně moc lidí hraje lolko v angličtině, posloucháte to vůbec někdo v češtině, komentáře jsou vypnuté. Kapitán Timo se hlásí do služby, ale ona i má jako, jak MG Fitman, že jo, modrý oči a čumí ti do duše, jo, s těma nafrknutýma zorničkama, jako. Všechny holky nemusí být potahané, na 90% jsou, i kluci se netahí potahat, takže chill. Ty ženy, které nemají zapotřebí se vysmívat ostatním holkám, mega cením a mají u mě respekt, kluci jsou kluci, rádi vyhlašují bitky. What the fuck? Nevím, mě brzy přijde, že ona tak jako, a to je prostě definice tadyhle z těch vyber si mě holek, jo, že oni prostě jako kluci, vyber si mě, holky. Mě by zajímalo, proč ve školách nejsou herní turné, kamu tam by tolik borců chodilo a prostě ty borky by koukaly, že chápete. Proč ve škole nejsou herní turné? No, nevím. Asi to není tak jako záživný, jo? Nebo prostě možná nechtěl by ty děcka seděli u těch počítačů. Jo, že fotbal je fotbal prostě. Ale jo, jako asi by to lidi hráli, asi by to bylo populární, ale nevím, no. Škola youtuberství a gamingu už tady byla, ne? Si myslím nějaká. Prostě proč se to tam nehraje? To by tolik lidí ocenilo a tolik lidí by se zpřátelilo. Nejvíc med jsou stejně holky. Kluk si bouchne do stolu a je v chillu. Holku to sere ještě dlouho poté. Holky špatný, kluci, vyberte si mě. Ještě bych chtěla ochránit prostě supporty, protože někteří supporti tak jsou prostě klidní, někteří jsou víc pušující, někteří rádi útočí, vše já ráda, ještě ráda vardím. A dám ti vardu na bod. Takové to, když máte absťák, ale jste až moc unavení na to, abyste šli hrát? Jo, jako unpopular opinion, jo, slečna jako před chvílí mluvila o tom, jak je čistá, ale ta závislost na těch hrách je jako taky reálná věc, jo, nemyslete si, že jo, já jsem s tomu vždycky smál, jo, ale fakt jsou lidi, kteří prostě jako nedělají nic jiného, že fakt přijdu domů z práce, že jenom hrajou ty hry, jo, ono to jako únik od reality je to super, zábava je to super, ale prostě kolikrát jako spousta lidí si věřím, že už s tím i jako problém mít bude, jo, takže tak jako. A tady sama říkáš, máš absťák na hraní her, chápete to? Komentáře jsou vypnuté, standard. Takže vlastně musíte jít spát, abyste zítra mohli hrát? To bylo dobrý, když jsme bydleli na Opatově, tak jsem si hrál hezky, no, tak jsem prostě celou noc jsem hrál si lolčičkovi, v pohodě. Každý má toho člověka, který sedí v jiné lavici, ale každou přestávku chodí za vámi. Já nevím, jestli na základce, nebo jako, vole, komentáře jsou vypnuté, jako víc k tomu asi nemám co říct, ty vole. Takové to, když vám škola nabourá denní program. Bro, mé orgány jsou zvyklé na pravidelný příjem a výdej potravin. To bude asi tady ke slečně úplně všechno, jakoby tenhle konec, já nevím, ona podle mě jako něco si dělala na začátku, to moc nefungovalo, pak vyzkoušela něco jako a fungovalo to, tak se toho prostě teď drží, no taky to budeme přát, za mě to je docela zoufalství, ale ej, co jsem já, jsem 30-letý páprda, co točí na chodbě, s vypínačem, pomáhá? A vypínač i funguje do pí...